usmívat a ty... No, a teď dějte věci. Mám se usmívat? Já nevím. Já... To nejde, to musí moment. Tak já udělám momentku. Jo. Tři, koukej, hele. Natáčíš, nebo ne? Fotím ho, koukej, na to mačkám, koukej, hele. Já to vidím. Te podívej, hele. Te podívej, mačkám. Ocení, jo? Jo. To je dobrý story, viď, hele. Dobrý.